Josef Masopust navštívil teplické slavnosti fotbalu. Při této příležitosti jako bývalý hráč klubu FK Teplice zavzpomínal na minulost. Pro mě to byl takový skok do nové etapy života, protože moc těžko jsem hrál, ale to bylo spíš takový, no, aby se nepřeklo, ale tady už to mělo ráz profíka. A my jsme bydleli s Frantou Cyprisem na pokoji Svobodní kluci, tak jsme se vyžívali hlavně jako v tréninku a moc rád na to vzpomínám. Mimo jiné se v Teplicích seznámil se svojí manželkou. Teď přemýšlím, co mám říct, jestli bohužel nebo bohudík. Ne, fakt je, fakt je. Měl jsem štěstí, že jsem si vzal dívku, která měla poměr ke sportu, že sama hrála házenou za Hvězdu Trnova tady. Takže má porozumění takovému tomu cestování, i když má někdy výhrady i teďko neště. Určitě vás zajímá, jaký vztah má Josef Masopust k teplickému fotbalu. Taky jsem trpěl za Teplice, když jim hrozilo, že by mohli sestoupit. Tak jsem držel palce, u televize jsem byl nervózní a zaplať pánbu, že to dopadlo takhle, protože si myslím, že Teplice si tu ligu zaslouží.